Tami? Jasně, to jsme tě ozvala. Nedělej. Není, došli. A jo, co? Mhm. Dobře. Posun se. No, zůstaň. Tami, počkej. Žuzláta. Tolik prachu, co tu je, to vidím úplně. Já to taky vidím. Tami. Tam nemůžu Hlavně mi projít, neukousni ten foťák. Já to nemůžu projít, tam jsou hovna. Pojď sem, tam dá cukřík, pojď sem. Tak dej. No počkej, nebo jak chceš? Mám tady. Oj, já ji zapomněla posunout. Dobře ty. Pojď sem, tady pojď sem. Tak. No. Konec. Ustup. No. Tady. To si dala trošku moc. Ne, nemám. Došli. To dám na Facebook. Co? Mhm. Proč? Jediné video, kde vypadá Tamča konečně dobře. Jo? Dobře tím, že to bude asi první video, víš? Jo no. Ne, nic nemám. Jo. Hej, bejsák. Ale to má ještě od podbřišníku úplně. Já to jde vidět, i kde mělo sedlo. Já za to můžu, toto je super. Jo, jasně, tam Zůstaň. na mě se natlač. Tami. Dej mi cukor ještě. A potom nebude mít bude Ernie hlava. Ale on už je na pastvě stejně. Počkej tam, Marko. Ne, nemám. Kdyby věděla, kdo to má. Počkej. Pak ona si otevře. Tami. Kam chceš teďka jít? Aha, tak to bude horší. Počkej. Máš to šuře. Tímhle, no. Že to tam je taká trpělivá. Dej ten cukr. Cukřík. Ne? To bylo. Tam mají hodit na pastvu? Jdem si zeptat Pavle. No, zajdi.